Dobrý den, jmenuji se Kateřina Hejlová a pracuji jako spisovatelka a překladatelka na volné noze. Je to rok, co jsem absolvovala Literární akademii Josefa Škvoreckého v Praze, magisterskou prací Tření křídel, novelou o Lucy Joyce, dceři irského spisovatele Jamesa Joyce. Díky tvůrčí skupině Hlava nehlava, která vznikla právě na půdě Literární akademie, jsem měla možnost se už v průběhu studia podílet na tvorbě 4 povídkových sbírek pro děti s různou tématikou. A právě díky spolupráci s touto skupinou jsem vlastně měla možnost si osahat spisovatelskou profesi už v průběhu studia a také si vyzkoušet práci v týmu, což je vždycky takový skok do neznáma, protože záleží na konkrétním kolektivu, na jeho potenciálu, ochotě pracovat, schopnosti dělat kompromisy, a za tuto zkušenost jsem velmi vděčná. Dnes bych vám ráda představila svou druhou knihu, která vyšla v nakladatelství XYZ v červenci letošního roku. Kniha pojednává o útoku zajerských povstalců na významné průmyslové město Kolwezi v Kongu, dříve Zajru, v květnu roku 1978. Povstalci tehdy zaútočili na vládní jednotky, zcela je paralyzovali a začali město drancovat. Zaměřili se především na obyvatele Bílé čtvrti, ve které žili francouzští a belgičtí odborníci, kteří pracovali pro tamní těžební společnost. Většinu mužů zavraždili, jejich ženy a děti znásilnili a poté též většinu usmrtili. Po celý dlouhý týden nešťastníkům nikdo nepomohl. Zdálo se, jako by toto město pro zbytek světa přestalo existovat. Až pak přišli legionáři. Ve své knize vás zavedu do životů obyčejných lidí, kteří tehdy do Kolwezi přišli za prací. Ukážu vám životní příběh českého legionáře, který vše zažil, a popíšu události pohledem jednoho z viníků, kapitána zarských povstalců. Při psaní své knihy jsem se držela základních historických událostí, faktů a postav a na ně nabalovala svou fiktivní představu toho, co se tam tehdy stalo. Knihu jsem strukturovala do 3 rovin, které se vzájemně doplňují a prolínají. Rovina českého legionáře, v ní je vlastně smyšlenky nejméně, nejvíce je jí potom v rovině zarského postalce nebo kapitána. Rovina obyvatel měst je potom na pomezí fikce a reality. Práce na této knize byla nesmírně zajímavá a podnětná a velmi mě ovlivnila, a to jak po stránce autorské, tak lidské. Osudy svých hrdinů jsem velmi intenzivně prožívala a přiznám se, že jsem někdy měla stavy, kdy jsem měla pocit, že nedokážu napsat už ani jedinou stránku. Na závěr bych ještě ráda dodala, že v současné době žiji v Irsku, v zemi, která je takovou mou bezbřehou studnicí nápadů a inspirace. Zemi, která mě naučila chodit s otevřenýma očima a vnímat svět všemi smysly.